Jak tohle to, co jsem dostal, víte někdo, co to je? To teď dostal od dcerky. Je tu Spider Lily. Forsaken Boneyard, let's go. Freddy Krueger. Freddy by měl dostat, actually, nějaký skin. Takže máme Grimembrand, Iron Grasp, Territorial a Jolt, neboli, co se jmenuje, Jolt a... Já teď se nemůžu vzpomínat, jak se to jmenuje správně. Ahoj! Našli jsme si ho, nazdar, ať si kdo jsi. Co jsi dělal? Tak. A někdo funí. Rychlá je patura. Já mám graspíček, takže to se mi nic nedělá. Když nesu survíka na rameni, tak je to víc easy. To shift volkuje, nevím proč. Tak, Grimembrand zařídil, že všichni survíci pustili gen. No, zdar Leone! Leonidas, Primburciáček. OK. Chci mu nadběh, takže to bude muset dropnout. Děkuji. Nevím, proč mi ta palata nešla zničit, to nevadí. To byl krásný. On má výhodu, Freddy má to, že má fakt jako dlouhé pařáty. Tady stál za rohem, jsem ho viděl. Už jsem to musel zkusit. Tak, došli, ustali se kanhuku. Fakeneme projection. S tím se dropnout. Škoda, já jsem měl bladlastíček. Co dělám díru? Tak, mám Territorial, ten mi pomůže ve chvíli, kdy vlastně někdo bude někde v mém basementu, jestli si pamatuju. Já si nepamatuju ten perk od tý huntersky, já moc nepoužívám. Tamhle, koukám, skončila krev. Haha, džoutíček. Ne, surč, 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 surge, už vím. Už jsi koukal na ty úpravy, koukal jsem u ostraváků, koukali jsme. Zajímavý celkem, no. Jo, to cvaká, jak jsem měl. A tady zařvala nějaká ženská. Tady ještě někde bude okolo. Musím se podívat. Chci jsem to nakopat, než se to začalo, tento nonc. Ty mi říkají, že mají dva lidi sprint, ty vole. Jsem nějak usnul, ale grim, já nevím, kdo všechno ještě vyslal, kdo nevyslal. Tady to neregresuje, takže tady někdo byl. Anybody here? A jsou tady scratch marky, takže asi ne. A Leon a tamhle koukáme Ace. Nám zasek nějak, kamaráde. Nějak nám zasek. Spinkej, spinkej, hodně spinkej. A kopávačka. Teleportáček před něj, přesně. Schovám se, aby mě neviděl. Zrovna jsem chytil tebe. Čiže, ty máš taky nějaký plán. Je dobrý, že mám ten jolt, nebo respektive search, že vlastně... Jo, vole. Že vlastně... Tím, že je takhle zabijím častěji, tak... Tady mám nějaký fakeový palety, takže bych ji mohl teoreticky dostat. Ona mi pravděpodobně půjde do toho okna, ne. Byla asi paleta, to není fakeová úplně. Tak, další výbuch. Se líbí, když někoho zabije, tak to bouchá. To je prostě bomba.
Já můžu vykrásit paletu, když někoho nesu, ne? To snad asi ne. No, tam běží ke killer shacku, to tam nejdu, neblázně. One for one. Když se vymenit, běž. Ozej. Ale jak už neběží pryč, tak se asi vymenit nechce. Jo, to jsi tamhle, no tak jo. Jo, mám mori. Neboj se. Ono se jmenuje Sufuji. Škodná grafika. Good night. Chceme se ještě využít nějaký morička, dokud jsou ještě. Přemýšlel si to fake. Not today. Buď to má možnost to jít nakopnout a nebo zabít. Jsem se zasek. Halo? I chose violence. To si šel dobře. Už to bouchlo bez nakopávání. Search OP! Máme tady hák nahoře někde. Tamhle. Teď jenom s ním nesmím spadnout dolů. Těžkej Leon, těžkej! Kennedy! Je, já tě viděl. To jste dvě, jo. Já jdu po ní, pojď, jsem ještě našel. Uvidíme, jak se chaseuje. Palet, v KP palety, to jsem si myslel. Co na mě dropneš teď? Reverend. Ještě potřebuji zabít jedno. Vy máte takových moc generátorů hotových, jo? Neblázněte, kucí. Kam běžíš, ty vole? To tady je za volt, ty vole. Už mi to někdo vysvětlit. Ono se teleportla za mě. Haló. Je dobrý, že mám ten Iron Grass, protože to se mi nedělá. Kdy mám rád na 4C. Tak, budou po dobu 30 vteřin všechny. Zamečené, ta vysela poprvý. No ona, ona jsem chtěl říct, ona to moc nenahrála, takže. Můžu se portnout na zamčený gen, nemůžu. To je actually counter. Fakeovka? Tak pojď. Máš hezký ouška jak já. Máme skoro stejný. Aha. Ahoj. What the hell? A tady už mám pár zničených palet. Takže v pohodě. Nula generátorů. Dobře, ne. No ten heč je někde tady. Jo, tak close byla. Co pak měli kluci vůbec? Wake up, tak tomu jste se nedostali, hyperfocus, empathy connection, ok. Jeden z nich měl Springburst, mě přišlo, ale ten měl Springburst, jo. Měl background. Dobře zahraný docela jako, obstojně.